Shepard 5. No, jak jsme byli na kalbě se Sinistrem, Zekim, Johnnym a Revem, no. Jsme udělali takovou kalbě na téma gangbang se Santa Clausem. No, nevím tomu, že já jsem tlustý prase, ještě jsem teda neměl tolik vlasů, ale bylo to strašně fajn, no. No a vlastně bylo to celé o tom, že moji prdel zebrali a namazali voskem. No, jenomže ten vosk stuhnul a zůstali mi v tom chlupy. No a byl problém. Nedá se to sundat. No ale Rev se zaangažoval, vzal stěrku a serval to s něho. Jste neviděli, jak lítal. Prostě všude chlupy, všude, naprosto všude. Věřte mi. Vím to, protože jsem tlusté prase. Bylo to úžasné. Úplně se rozplývám, když si na to vzpomenu. Víte, mám se rozešel s ženou, když jsem to zažil. Jako, teď už mi to voskuje taky, ale do té doby to nechtěla ani slyšet. No, prostě. Víte, jo, žena je tlustá, je škaredá, tak proto začím číkat za chlapama. Věřte mi, jsem tlusté prase. Že jo? Nejsem? To jako fakt, jo. Takže moje celá image tlustého vlasatého prasete je teď úplně pryč? Tak jo. Sakra.